Takže čau lidi, zdravím vás. Lodík.cz a dneska jsme u prvního dílu ze série Black Ops 2 Live. Tak jo. Dneska budu používat klásu PDV se Silencerem a Lightweightem, Flak Jacket, Toughness, Dexterity, takhle má vás a C4. Jako druhý atačen jsem se žádný nevybral, protože buď bych si vybral jako vždycky Quick Draw nebo Foregrip, ale zjistil jsem, že místo toho, abych si vybral ten druhý, myslím, že lepší si vybrat C4. Takže tak. Takže to je k kláse a budeme hrát novou, to prdele, já to nebudu říct. Jo, nový DLCčko Apocalypse a zahrám si Domination. Už nás to připomíná nějaký hry, doufám, že to nebude nějaká rozehraná. Určitě. A už tam nezačíná někdo mluvit, asi se mítnu hned. Tak jo, začalo to zrovna. Nebo ne zrovna, ale... Gas. Oh, to jsem nechtěl. Jenom trošku si zvýším zvuk. Teda snížím. Snížím, no, nezvýším. Jdem dál. Sakra. Nevěděl jsem, že bude na tom Cčku, no nic. Jdem to rychle to Ačko. To jsme vzali jen tak. To je camper. Úplně jsou na našem spavnu, úplně extrémně prohráváme. Takže nás strašně rašujou. Ale ten je dále, ten druhý. No, přesně. Sakra. Hodíme tam C4. Dobrý. Sakra. To nebudu neskoušet radši. Ale s tímhle... Co mě to chtělo zabít? Sakra. Tak to je dost jakože blbá hra. Kvůli tomu. Že to je rozehraný. Čornu tady tu ganu. Jsem na dálku. Ša! To je špatný. A to radši kvitne, protože to byla fakt hrozná hra. Rozehraná, všichni na nás rašovali. Takže dám si znovu pokud znovu Domination, doufám, že se nepřipojíme do hry, že nás to... Jo, hodí nás to do lobby, chtěl bych hrát Frost. Ukázali jsme si pot, jak trošku nějak vypadá. A teď bych chtěl hrát na Frostu. Tak jo, začíná to za 10 sekund. Bych si měl vzít tyhle ty streaky, ale já si pokusím o nějaký vyšší. Doufám, že dám Swarm. Ne, vezmu Slowstar. Nebo K9. Slowstar asi, no. Doufám, že dám tyto streaky. Protože... Ježíš, pod fakt nechcem znova. Doufám, že nás to hodí někam do lobby normální. Jo. Asi budeme hrát. Zase pot. Nechcem fakt pot, už po několikátý. Ne! Jo, dobrý. Konečně dáme si Frost. Doufám, že dám tyhle ty streaky nejspíš ne, protože to je mé první hra za den. A vidíte, že mám furt level 55, já prostě nepůjdu do té prestiže. Tady vidíte, že mám Ultra Killer, mám zatím jenom 4300 kg. Se pochválím. Tak jo. Doufám, jak to půjde s tím PDVčkem, jestli dobře nebo špatně. Ale na začátku bylo PDVčko strašně OP, všichni ho měli v těch nejlepších gameplayích, akorát, že to Treyarch na to dalo v tom novém patchi, jakoby to strašně dalo velký recoil, jo. Já se nechodím vůbec skoro nikdy na to.
na hlavní vlajku. To je strašně OP, můžete rovnou dojít až k tomu Cčku strašně rychle. Doufám, že někdo... No, dobrý. Ten si mě asi nevšiml, já nevím, co dělá tenhle ten... To je jeho DSR. Zkusíme. To bylo fous, pojďte. Tohle, kdybych dal ještě tohle, to by bylo fakt, no. Mohli jsme mít to už rovnou výset. Hned na první život, to by bylo fakt. Jak to, že jsem tohle nezabil? Tohle zabiju teda. Ten zdrhnul. Nezdrhnul, je tady. Asi půjdem na Bčko. Skoč! Dobrý. Berou nám Bčko. Sakra! Mám 10 na 2, to je špatný. Abych dal swarm, musím být lepší. Co? Škoda, že měl flakjacky, to by bylo fakt za... Uka. Zajímavý kill. Zve mě můj kámoš, to... Ne? Jo, ať to kapšunu s ním. Aha, tak už není trošku jakože naživu. To je asi nejlepší gun v celé téhle hře, tohleta. Vůbec nevím, kde se tamhle. Kde se spawnujou, takže... Jo, tady. To chtěl hodně, tenhle týpek. Ale já hraju s PDčkem v této hře, takže bych měl taky dál. No ale tady to je fakt na dálku. To bylo fakt na dálku tady to, takže sorry. Doufám, že mě tady nezabijou, musím muset kryt tuhle stranu. Dobrý, žiju. Tady to bude asi taky na dálku. Zaje nám Cčku, musím tam. Jsme celkem blízko od výsetu. Sakra. Tak nic, kdybychom dali tento kill, tak bych už měl výset. Já se zase musím pickupnout tuhletu. Shit. Dobře. Dáme swarm? Tyjo, moje první hra za den. První velký score streaky nastavený. To by bylo fakt hustý. Tak jo, pojďte. Nechte mi tenhle kill, nechte mi ho. Tak jo, tady budou za chvilku moje psíky. Fakt to chci dát, nesmím to pokazit. Mám psíky. Bude swarmík. Uf. Tak jeden kill o to. Ne! Já nedal swarm, to je taková smůla. Já nedal swarm. Tomu se říká chouknout pořádnej streak, tyjo. 21 na 6, dobře, máme aspoň psy na další kolo. Doufám, že příští kolo, jak bych to měl vysvětlit. Nám to půjde líp. Ježiša, fakt. Kdybych dal swarma už, to by bylo fakt super. Škoda.
Fakt. Lodík je chokeshot, jo. Ne chokeshot, to chcem. To je jo, fakt jsme mohli dát Swarm. To je tak... Nesnáším tu hru. Tak jo, to máte flíky, šmejdi. Tomu se říká COLMG, viděl jste to? To je prostě strašně OP. Prostě začne sprayovat na vás tu svojí s tím svým kanonem. Doufám, že šel sem. Nešel. Tak jo. Já chci dát tohohle týpka. Aha, ty už jsou vyvražděný asi. Pojďte vzít Bčko, když už máme ty psy. Psy jdou. Sakra, psy jedou. Tyjo, na chvilku jsem myslel, že to bude... Ne! Škoda. Co kdybychom pick-upnul takhle? Možná víme už, kde se spawnujou. Pokrok. Vůbec nevím, co se děje. Dobrý. Že bychom dali prostě, že bychom teď dali toho a už jsme byli zase jeden kill torpedu, no nic. Zap. Tak nic. To jsem myslel, že ho zabije, no nic. Takže mají Bčko? Tyjo, ale ten bod mě najtovaný, to chci vidět teda. Ježiš, mě tu gunu, na kterou jsem používal na něj. Tyjo, 42/10. Live gameplay, fakt super. Na první hru po dlouhé době. Když nehrajete celý den, tak to je pro mě dlouhá doba. Oh. Takže já celou dobu hrál Custom Gate s kámošem asi 400. Ne. No. Jo. Ne. Jo. No. Jo. Tak jo. Je někdo další? Ty kráso, tak tahleta. Musím říct, že tahleta gana jede bomby. Oh! Kámo, na to ani nepotřebuji nic na tu. A to máme SMCčko, to je proti boží zbraň. A je to si ze mě děláš srandu. To chci vidět. Do noh mě střílel a... Ne, nebo jsem blízko orbitu. Že jsem ho chouknul zase, jako jsem chouknul Swarm. Já jsem prostě chouknul o 106. Jsem chouknul 2 nukleáry, dobrý. Co je svůj život, dobrý. Tak jo. Tak, zabil jsem aspoň jedno. No nic. Co? Dobrý. Uf. To bylo fakt divně, jak jsem ho zabil, nubsky. No nic. Tak ten umře do pár sekund určitě, pokud se na switche spawne. Sakra, ten měl. Vidíte ten recoil? Aha, to nebylo naše. Fail.
pojďte. Mám final kill? Nemám. Škoda, to by bylo dobrý final kill, jak jsem si vzal tu gunu. Prosím, final. Ne, taky noob má final kill. To si si děláš srandu. To je noob, to je noob, to je noob. Mohl si mít dobrý final kill, no nic. Ještě zabít si jednoho jsem s míčkem většinou na PRV, zabít druhýho. No dobrý. No nic, tohle bylo pro dnešek všechno pro tento díl. 57:15. Celkem... No. Na to, že to je live gameplay, tak docela dobrý. Takže jo. Na to, že to byl live gameplay, tak to bylo docela dobrý. Takže mějte se hezky. Ještě jednou. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Mějte se hezky, uživejte se života, ať se vám daří hrát všechno. Nevím, co to teď melu, už jsem unavený. A takže jo, takže mějte se hezky, uživejte života a příště u dalšího dílu čehokoliv, live gameplay, čehokoliv.